Příjemný podvečer. V dnešní předvolební desetiminutovce vyspovídáme předsedu Hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomia Okamuru. Příjemný podvečer. Dobrý podvečer. Napřed pět stejných otázek, na které prosím stručné odpovědi. Nejlépe ano, ne. Máte na všech pět otázek dvě minuty. No? Šli byste do koalice s ANO? Pro nás je problém být ve vládě s trestně obviněným premiérem, protože ta vláda by byla nestabilní. S ČSSD? Tak my půjdeme do vlády, já to zkrátím. No. My budeme jednat jenom s tím, kdo bude chtít pomoci prosazovat náš politický program. Kdo ho nebude chtít pomoci prosazovat, my nejsme žádní korytáři, tak s tím se přeci jednat nedá. Zrušíte EET? My jsme hlasovali proti EET, protože od začátku navrhujeme pro živnostníky daňový paušál místo EET. Jako je tomu v Německu. Daně se platit mají, ale říkáme jiným způsobem a nešikanovat ty, kteří pracují. A naopak chceme naopak postihovat ty notoricky parazitující. Tam se potřebujeme soustředit, tam musíme najít finanční úspory. Zrušíte účtenkovou loterii? Tak, účtenková loterie nefunguje, jak víme, takže nám je to v podstatě jedno. Já myslím, že je to zbytečný více náklad pro stát. Protože to, jak máme vybrat lépe daně, musí jít směrem snižovat daně, zjednodušovat daně, odstraňovat byrokracii. Ne jako to dělá pan Babiš, že tady ty, co pracují, v podstatě šikanuje a těch 100 000 nepřizpůsobivých na dávkách, tak ty tady nechává volně a ty parazitují na systému. To je přeci přesně opačně, než to chceme dělat. Promiňte, jak víte, že nefunguje účtenková loterie, když ještě ani poprvé nebyla vylosována? No, tak ona nefunguje ani moc na Slovensku, takže tam si bereme příklad. Aha. My to přeci vidíme. Jo, tak to odvozujete od Slovenska. Co si myslíte o Andreji Babišovi? Andrej Babiš v podstatě nesplnil nic, co slíbil a dokonce ani to, co má podepsáno. Například v koaliční smlouvě měli podepsáno prosadit zákon o referendu, přestože já jsem ho navrhoval mnohokrát. Vždycky Andrej Babiš hlasoval proti. To znamená, to je člověk, který prostě něco slíbil a pak to neplní. Takže v podstatě jako je to praš jako uhoď, ať je to ČSSD nebo hnutí ANO. Já v podstatě těmhle lidem nemůžu věřit a výsledek rozhodnou voliči ve volbách. Mm-hmm. Pane Okamuru, jezdíte na dovolenou domů? Muslimských zemí? Ne, nejezdím, protože já už jsem 3 roky na žádné dovolené nebyl, protože neustále jezdím na kontaktní kampaň mezi občany a vysvětluji. A jezdil byste do muslimských zemí? Víte, že ne teďka. Mešitu jste někdy navštívil? Nebo? No, určitě jsem ji navštívil, protože já jsem se byl na vlastní oči přesvědčit, zdali je tam diskriminace mužů a žen. To znamená, já nejsem ten, který mluví o něčem a sám neví, o čem mluvím. Já jsem ji jednou v minulosti navštívil v Londýně. Schválně jsem se tam byl podívat i svojí bývalou přítelkyní, jestli skutečně dochází k segregaci mužů a žen na místě. A plně jsem si to potvrdil na místě, hovořil jsem i anglicky s místními muslimy a přesvědčil jsem se na vlastní kůži. A to je to důležité. Ne o tom mluvit, jak to je, nebo že to někdo slyšel. Přesvědčil jsem se, jak to je a zjistil jsem, že je to diskriminační nadřazenecká ideologie, kterou my chceme zakázat v České republice. Ano, já se to ptám kvůli tomu, že vy vlastně lákáte voliče na neislámu. Vypadá ano. To, že chcete zakázat islám jako náboženství, což jako nejde. Ve skutečnosti zakázat pouze dva radikální projevy, a to je hijab a šaria. Ne, to není pravda, to mi vkládáte mi do úst něco, ne. Co není pravda. Paní Bublíková, je potřeba si přečíst náš politický program. No, to právě, jsem odčetla. My chceme zakázat, už jsem o tom mluvili tento týden v mnoha rozhovorech, my chceme zakázat islámskou ideologii. To znamená, je to konkrétně třeba propagace islámského práva, šaria, džihad, no prostě komplexní zákaz islámské ideologie na českém území. My islám nevidíme jako náboženství, my ctíme náboženskou svobodu, my to vidíme jako ideologii. A ideologii už v trestním zákoníku zakázanou máme. Máme například zakázanou propagaci nacismu, byla zakázána propagace zločinu komunismu. Takže to je v souladu plně s trestním zákoníkem České republiky a my tam pouze chceme přidat to jedno slovíčko. Také islámskou ideologii. Je to vcela v pořádku, je to v souladu s listinou práv a svobod a v souladu s českou ústavou. Pane Okamuro, kdo kromě vás chápe islám jako ideologii? No, uvidíte ve volbách, že to budou minimálně 100 000 občanů České republiky. No, a já jsem za to rád. Z těch politických sil. No, jsme rádi, že hnutí SPD je politickou stranou, která má úplně odlišný program než ostatní. My chceme hmotnou odpovědnost politiků, my chceme odvolatelnost politiků, my chceme zestátění exekutorů. To je všechno náš unikátní program. My chceme i nulovou toleranci přijímání migrantů v rámci současné migrační vlny. Říkáme nulovou toleranci, nedokážeme to rozlišit. Ano, máme úplně jiný program než ostatní politické strany a to je v pořádku.
A teď je na občanech, aby si vybrali, zdali například chtějí, abychom podporovali pouze pracující rodiny s dětmi, to je to, co prosazujeme my, ne parazitům říkáme, abychom zvýšili základní minimální důchod na úroveň minimální mzdy, to znamená o příští roku 12 200 korun. Ne, co to tady předvádí ostatní vlády, že základní důchod, že většina důchodců má 7 až 10 tisíc a nemůže z toho vyžít. Ano, máme program jiný a já si myslím, že máme správný program. Takže ani nevěříte, že byste to jako prosadili, že islám bude jako zakázaný jako ideologie? Já tomu plně věřím a záleží a na čem. S kým byste to prosadili? To se ptám. Tak to vám řeknu rád. Já jsem ve sněmovně pouhé 4 roky v opozici. Musím říci, že po mých zkušenostech všechno záleží na našem výsledku ve volbách. Pakliže ten výsledek bude dvouciferný, tak máme jasný koaliční potenciál a samozřejmě koaliční partneři. Vidíme to na třeba plastickém ČSSD, vidíme to na plastickém KDU ČSL, vidíme to na plastickém hnutí ANO. Dokáží ustoupit i ze klíčových svých programových bodů, jenom aby byli ve vládě. To znamená, když budeme mít dobrý výsledek a my z programu neustoupíme, tak jsem plně přesvědčen, že s námi budou ty ostatní strany jednat. Proto přijďte k volbám, podpořte naše hnutí SPD a my ze svých programů rozhodně neustoupíme. Dále máte ve svém volebním programu z EU vypadneme po Anglicku a tvrdíte, že vypadneme, paní redaktorko. Vypadneme my tam máme odejdeme ne, po ne, Anglicku. Ne, tak to jste četla asi nějaký billboard, co možná udělala politická konkurence. Ano, my všude tvrdíte, na ulici máme odejdeme po Anglicku. Odejdete, dohodneme se, odejdete, tvrdíte, že jsme teď vůči EU v postavení protektorátu. To tvrdíte. Připomíná to čtvrtou říši, říkám. Ale já jsem četla protektorát a to bylo na vaší stránce, jo. Jaká je vaše ideální představa postavení České republiky v Evropě? Absolutního solitéra nebo s kým? Ne. My prosazujeme jiný model Evropy a to, co nejužší spolupráci suverénních národních států na základě vzájemné výhodnosti při zachování 4 základních svobod, které už nyní mimochodem nám garantuje smlouva o evropském hospodářském prostoru. To znamená, my chceme volný pohyb osob, kapitálu, služeb a zboží. Mimochodem signatářem této smlouvy je i stávající Evropská unie, už kvůli Norsku a Švýcarsku. To znamená, my chceme spolupracovat, co nejužší spolupráci, ale bez diktátu Bruselu, suverénních zemí. A k tomu diktátu, podívejte se, vzpomeňte na 14. starý rozsudek Evropského soudního dvora, který řekl, zamítl žalobu Maďarska, Slovenska, přidalo se i Polsko ohledně povinných kvót, kdy řekl, že dokonce k tomu, aby nám Evropská komise přikázala povinné kvóty, není potřeba legislativních změn národních zemí ani jejich souhlasu. No tak to je typický diktát o nás bez nás a to je jenom jeden z mnoha příkladů. Teď vám dám otázku, kterou nemáte rád. Váš bratr Hayato, který kandiduje za lidovce, říká, že vy a politika hnutí SPD může být pro Česko nebezpečná. On to ale vyvěsil na své stránky a dokonce, že jednáte v zájmu Ruska, zároveň vyzývá všechny občany, aby vás nevolili. Co na to říkáte? No tak je to kandidát KDU ČSL. My se s bratrem asi 20 let nestýkáme a já jsem bratrovi už radil před asi půl rokem, když jsem ho náhodou potkal. Řekl jsem mu, že jestli chce se vyšplat do politiky, protože on má finanční problémy, tak tou cestou je, že nabídne lidem program, jak jim zlepšit životy, jako to děláme my, ne že bude pomlouvat někoho a šplhat se přes jeho známé jméno. To znamená, já jsem v Rusku byl naposled v roce 1992, Putina jsem nikdy nepotkal a promiňte, ale komentáře, výmysly nějakých bláznů, kteří se chtějí dostat ke korytu, opravdu to na mě nechtějte komentovat a už vůbec ne KDU ČSL, ti ať se jdou poradit opět do sudeto německého landsmanšaftu, jak dál. Chcete slevy na daních pro české pracující rodiny s dětmi, zdůrazňujete české pracující a s čistým trestním rejstříkem. Co ty ostatní rodiny? No tak pro koho jiného než pro české občany, my děláme politický program, to je snad, myslím, že jasné. A my říkáme jasně, například podpora rodin s dětmi. My chceme podmínit vyplácení sociálních dávek na děti pracovní minulostí alespoň jednoho z rodičů. Čistým trestním rejstříkem, protože. No, a já se ptám, co ty ostatní rodiny tady jsou i to byste je nechal tak nebo. Jako... Myslíte ty parazitující? No, vy to můžete nazvat parazitující, ale jsou to lidi, ne? Tak jako z čeho by žili? Já je nazývám přímo parazity, protože ten, kdo dlouhodobě nepracuje a přitom je práce schopný, tak je prostě parazit. A já chci říci, že my navrhujeme zastropovat sociální dávky těmto parazitujícím hluboko pod minimální mzdu, protože není možné, aby pracující většina doplácela na dlouhodobě nepracující menšinu. Nezvýší to kriminalitu třeba? Proč by to zvyšovala kriminalitu? No, takže budou krást, když nebudou mít z čeho žít. Prosím vás, je potřeba samozřejmě v této souvislosti zrychlit soudnictví, zefektivnění. My navrhujeme, aby měli soudci například časově omezený mandát na 4 roky, aby jsme to rozpo-
pohybovali, aby měli přímou hmotnou odpovědnost. My ty návrhy máme. Dále je potřeba podmínit vyplácení jakýkoliv sociální dávek tohoto typu pro ty nepřizpůsobivý prací. Prostě kdyby měli zametat od rána do večera na vesnici, tak jenom na základě pracovních návyků, zachování pracovních návyků, můžou samozřejmě dostávat eventuálně někdo nějakou podporu. Je také potřeba nikomu nevyplácet, když má neumluvené hodiny ve škole. Mm-hmm. Prostě jenom těm řádným, těm budeme pomáhat. A každý z nich má příležitost se tím řádným stát. A končíme. Tak tolik z dnešní předvolební desetiminutovky s předsedou Hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomiem Okamurou. Já děkuji, že jste přišel a za informace. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.